A da haben wir noch Baulis, Advokate Alepčového. Obsluha, obsluha. Buďte vítáni v kavárně 80. let. Amerika vás vítá i odpoledne. A naše dnešní nabídka je velká. Obsluha, objednejte si. Objednejte si. Hej, OK, vteřinku lidičky. Jen Pepsi. Hey, McFly. Hey, McFly. Ja, ich kenn dich doch. Tebe znám. Du bist Marty McFlys Sohn, stimmt's? Je to syn McFlye. Souhlasí. Du bist Marty Junior. Ja? Ty jsi Marty Junior. Muss ganz schön nerven, máš pekelnou snulu. Tomu se říká být absolutní bambula. Hallo? Co to má znamenat? Halo, ještě nevíš. Přemýšlej, McFly, přemýšlej. Tvůj starý Herman, věčný smolař. Was?